Ahoj, zdravím vás u mého několikátého videa. Sakra, no, tady s kámošem jsem. Čau. Doma. Budeme možná natáčet nějakou challenge, nevím, jestli na tomhle šmejdu jdou střihy vůbec. Jdou na to střihy? Nevím. Je to Magor, jo. Nech toho, flákneš mě a fláknu na tebe. Co? No, odpal. No. Čůli. Dneska byl dětský den. Já byl to hrozný. Ne, to bylo spíš jako něco hroznýho. A bylo to hrabý, měli jste tam být převlečený za piráty. No. A ještě jste tam dělali třeba nějaký, byli jste v takový rouře nějaký. A měli jste to prolézt s ploutvema a s těma ploutvema jste měli udělat i nějaký slon. Mezi nějakýma velikýma nafukovadlama. No, to Magor. Jak jsem říkal, že budeme natáčet challenge. Bude to, jak se to jmenuje, jak jsi to říkal, Ching Chong challenge? To není Ching Chong challenge, ale to je Ching Chong hra. A No tak Ching Chong prostě challenge a ty vole. No. A prostě Ching Chong to challenge, no a no, takže Ching Chong prostě challenge, tak začneme. Padni. nemůžete jít. Padni. Heslo, vole, hovno kleslo. Jdi do prdele. Pojď, jdeme. Bude to vidět? Vidět. Tady žere zmrzlinu. Dva se mu ulmá z toho placku a teďka to luše do tam kelímku. Tak dělej. Ty budeš zežertovat, dělej. Jdi do prd. Ching Chong 1. Dej jí za záda. Ching Chong 3. Říkáš, Nech toho. Ching Chong 2. Ching Chong 1. Co, dal jsem ji nahoru. Tak jo. Ching Chong 0. Takže ne. Nevím. Ching Chong 2. Ching Chong 1. Ching Chong 3. Nechválíš. Ching Chong 3. To je hajzl. Ching Chong 1. Jak ti to nejde, kámo, nejde to hajzl. Ty budou tady trobky. No, tady. Ne, Ching Chong 3. Tak byť možná. Ching Chong 0. Ty vole. Ching Chong 2. To tě pochcel. To se úplně laglo teďka. Ching Chong 1. Ale teďka jsem měl říkat já píču. Ne. Říkal jsi Ching Chong Yes! 2. Vyhrál jsem. Fuck! Podvádí! Všichni jste to viděli. Cože? Všichni jste to viděli. Říkal Ching Chong 2 a potom řekl Ching Chong 1. To je fuck! Co? Já to neřekl. Možná, že jo, ale to jsem nemyslel vážně. Ching Chong fuck. Taky vyfakuju. Oh fucking. Podvaděči, já se jdu ještě dát jednu. Ne, nejde. Ale. To je pro mě. Ale tak to já to můžu ukázat mámě.